Titánik samozřejmě, to je klasika. To je film, který se líbí v dnešní době. Mladým i starým, to se může promítat každý týden. A ta vlastně začala ta éra, dá se říct, těch českých kaskadérů. Asistentem režie byl Tomáš Svoboda, který byl náš spolužák, byl na Praze 7, no a hledal takový typy pro tyhle krásný vyvolený role v tom Limonádníkovi, jak já říkám, že jo. A chodil po těch tělocvičnách a chtěl ty kluky, který se neboje rány, že jo, takový ty typy, nechci říct přímo jako já, zbouchaný, že jo, trošku svalnatý, a který se umějí rvát, který umějí padat, který i komediálně trošku by se dobře zhostili ty své role. No a takhle jsme se k tomu dostali samozřejmě. No tak byla to plejáda slavných jmen, nejen těch herců, kteří tam hráli samozřejmě, ale v tom Limonádníkovi, když to řeknu my koubojové a kaskadéři, tak co jméno to pedla, že jo? Ota Rademacher, finalista mistrovství Evropy boxu, Jarda Tomsa, to byl boxer, že jo? Fotbalista, hokejista, že jo? Karel Engel, mistr republiky zápasu, Klenot, no, mistr republiky v judu, moje maličkost, já zrovna měl po olympiádě v Římě.